Tak. Já měl v neděli. Nepusíš flexi. Ale jako o něco jsem cukr omezil, no. O něco. Už jsem neměl bubble tíčko celkem dlouho. Celkem. Myslím spíš sladké než cukry. Sladké, ne cukry. Te cukry jsou ve všem. Lažil si třeba, že třeba už nežeru tolik bonbonů jako dřív, nebo že jsem bubble tea už dlouho neměl a tak. Takže tohle se mi podařilo trošku omezit. Trošku problém, že nemám moc semínek, no. Mléko je taky cukr. Tak já třeba piju sladký kafe, no, já mám v cukru, jo teda, já mám kafe vanilkovej cukr teda, takže. Já mám vyloženě cukry do kávy a piju pravidelně vanilkový kafe. Takže tohle je teďka moje náhrada bubble tea, no. Mám vanilkový kafe. Problém je, že pak mi čistý kafe nechutná, no. Měj se kovo. Šťastnou cestu. Ale vanilkový cukr není mléko. Tak já si dávám mléko do kafy, takže do kafe, takže i to mléko je pak sladké. Proto jsem se na to vzpomněl. Jo, z toho čem nespadne. OK, ty stavky nemá cenu, teda... OK, stavky nemá cenu rozkraftit z toho čem nepadá. Já to na to vždycky zapomenu. Rookie mistake. Už po druhé. Gemy totiž nepadají ze stavek, no. Já zapomínám. Aby se to nedalo abusovat nejspíš. 6 dní. Jo, ten amulet. Vypočítané. Klid. Jdu blbě. Jste jako vás nového. Co jste dělali zajímavého tento týden? Považovali byste ho za úspěšný či negativní? Pojďme o tom diskutovat. Venku je hrozný teplo, takže já bytě budu mít zase nachcípnutí. Nesnáším léto. Špatně se spí a všechno. Já jsem slyšel nějaké videjko a jak tady tuhle písničku tam dávali titulky a jak tam bylo co komu prší do huby a teď to je vyloženě jediná věc co v té písnice slyším. To je život. Dívej, máme bez rukou. Už jich mám přes 20.
Po 7 dnů se dotekla krev, takže to já krev hodně nesnáším, takže blbý týden. Ta si daroval krev nebo? Nějak, jakože ti brali krev. Ups. Okej. Okay. Trošku se nám tady přemnožili. Že tahle kouzelná stavka fakt dělá divy, no. To je perfektní. Já už bez téhle stavky nechci žít nikdy. Já už nic jiného nechci. Já chci jenom tu stavku. Tak perfektní věc. Když ti je tak blbě, že tě... Když je ti blbě, tak tě ani krev darovat nenechají. A to není útora. Jo takhle, když tě je blbě z krve, tak nemůžeš darovat krev, jo? Aha. Já jsem darovat krev chtěl už nějakou dobu, ale... Vždycky mě něco odradilo. A nebo jsem prostě nemohl, no. Pak už... Jsem byl odrazený na dlouho. To je prostě už tak, no. To je všechno? Asi jo? Takže máme tam 26 Volt Goat Hornů, což vůbec není zlé. To vůbec není zlé. To je hodně dobré. Takže dohromady jich tam bylo tak 50. Což je s tou šancí, jaká tam je, poměrně velké číslo. Já jsem měl ke kači přes 300 km, protože jsme byli v Hradci na Running Sushi. Já to neřeknu. Já jsem chtěl říct, že to jste se moc nenéde, když vám to už to furt utíkalo. Já vím, skvělý humor normálně. Napište to do knížky. Určitě tenhle humor nikdo nikdy neudělal a určitě není taková ta klasická účtenkovka, že účtenku si nechte pro Babiše, určitě ne. Malem nám díky změně času fakt uteklo. To je blbý, no. Já jsem taky zapomněl, že se mění čas. A jako mě nic neujelo, já jsem si jenom jako pak říkal, to je nějaký divný, ten čas mi nesedí, no. A pak jsem jen šel na hodinkách a to jsem měl na stěně. Takže taky jsem zažil něco pro mě akorát. Já jsem nikam nemusel úplně, no. Kde ta konev? Bych změnu času zakázal, normálně bych to nechal na jednom času a vůbec to nehrotil. Jenom já už myslím, že to je přežitek. Myslím, že už teďka to není ani nutné, aby se měnil čas. Tak ono to nejde zrušit, pokud nechceš pár let mít zimu v létě. Proč? Proč by ne? Jaký je tvůj argument? Jaký má počasí změnu na čas?
Proč to je dlouhá odpověď? Já mám čas, hele. Já mám opravdu čas. Ne, to mě zajímalo, jako... Já žiju v tom přesvědčení, že jediné, co je, tak se bude... Tak bude buď prostě dřív tma, nebo později tma. Protože se zanechá jenom jeden čas, že jo? Nic víc to neovlivní. Mě na času se nedělá kvůli srovnávání času. Ale co já vím, nejsem časoprost. Nejsem časák. Musím fakt vypěstovat hodně papriček, jestli to chci okořenit, to jídlo. Takže jsem rok studoval geografii, takže to něco málo vím. Ale že to nesouvisí se změnou času, že se posune o hodinu dopředu. Na začátku se posune dopředu, pak dozadu. Nic se nemění. Tam nemá co jako dělat. No, jako mi neříkej, že když zůstane třeba letní čas v zimě, tak jediné, co se změní, že bude o hodinu dřív tma, ne? Čas bude stejný. Jako klidně mě přesvědč, já se nechám přesvědčit, ale tohle je to, co si myslím já, jako jo. To jsou moje domněnky, to není, já to nepovažuji za pravdu. To je mnohem více složitější. Jak se to zavedlo kvůli... Jak se... Tak kvůli čemu se to zavedlo? Já mám info, že se to zavedlo kvůli tomu, aby se propálilo méně energie. Aby se méně svítilo. Hele. Extravagant. Nice. Tak proč třeba, že říká, že se přece nic nezmění a mělo by se to zrušit? Protože v mých domněnkách se nic nezmění. Prostě by zůstal jenom jeden čas a neposunovaly by se hodiny tam a zpátky. Ten kruh se nepřeruší, prostě se jedno posune dopředu, jedno dozadu. Jako ano, planeta se točí rychleji, zpomaluje se, zrychluje se, nebo co se tam děje, to už si nepamatuju. Jasně, tady to chápu. Ale to je takovej long term, že o to se nemusím starat, prostě já už tady nebuju. Pro mě se nic nezmění. Jenom mě nebaví přetáčet hodiny. Mě nebaví přetáčet hodiny, to je celý výsledek. Že se mi nechce přetáčet hodiny. A nekazit si kardiocirkulární rytmus kvůli tomu. Takže ti to pokazí celé... Tělo si na to pak musí zase zvykat. A jsem rád, že mi tady rozbili ploty. Tučňáci. Jaká ta strana budu bořit, takže mi to netrápí, ale... Nemuseli by. Že nerozbili tohle. Bych pak nezabil. Bych pak už nikdy nezabil, protože by mi to furt zdrhalo.
A to je domněnky, jsou neinformované? Ano, jsou to domněnky. Proto říkám, že jsou to domněnky. Je to zase, že ta doče to nenapíšu obrázky. Můžeš je dělat v asci. Existují asi obrázky. Ne, já si dám srandu, ale říkám, já budu asi žít dál v domněnce, že se nic nezmění, protože to je kruh. Když se to jednu chvíli přesune dopředu a pak zpátky, tak mi nedává smysl, kdyby zůstaneme jeden čas, že by to něco změnilo. A v téhle domněnce budu asi žít, dokud mě něco nepřesvědčí. To byl druhý Da Vinci? Můžeš být. Tak co jsem chtěl dělat teď, jo. Farma farmaří. Já sedím, že si něco málo nepamatuji z klasického zeměpisu. Já jsem měl zeměpis dost už dlouho, no. Takže já jsem měl zeměpis možná tak jako před 18 lety naposledy, jo. Takže to už je fakt doba. Možná 15. To už je dlba, no. Na to jsem moc staří. Přesně tak. Já byl na Gimplu. Já ne. Bylo to zavedené z nějakého důvodu. Což podle toho, co jsem si četl, tak bylo z důvodu, aby se šetřilo energiema, protože elektřina byla ze začátku poměrně drahá komodita, tak se zavadlo letní a zimní čas. A podle mě se to dá úplně snadno odzavést. A jestli to bude mít následky za 100 let, tak to už mě moc nezajímá. Ale mě nebaví přetáčet hodiny. Mateřskou? Ty máš dítě? Proč to nevím? Nechápu, jak lidi můžou mluvit a chtít rozhodovat. Já na tom nechci rozhodovat. Já bych si to přál. Já neříkám, že máme mít všichni stejný čas, že máme mít všichni během cestování stejný čas, tak to nefunguje, ale jarní a letní čas, zimní a letní čas podle mě tady pro nás v Česku nic moc neznamená. A většina lidí se mnou shodne, že by to nechtěli, že to nechcou. Já jsem stejného názoru. Mateřku jsi byl ve školce, ty jsi špec, ty vole. Já naštěstí nemusel v IT vymýšlet ty systémy na to. Já naštěstí v IT nemusel vymýšlet ty systémy na to, aby ta změna času proběhla úspěšně všude. Díky bohu za to. Vymýšlel to, abych asi jako kopal. A podle mě ty programátoři, jak to řešili, tak pravděpodobně taky někoho kopali. A pravděpodobně to bylo do stolu.
Ty vole. To jsem nechtěl sníst, ne, já jsem chtěl tohle. Jak se máme, doufám, že se daří, já si ukradnu moderátora, Gnoze šup. Ty vole, takže... Hrášek venší ptáka a Kateřina venší hráška, to musí být trio. Nic, mějte se, čus. Sekundu, já si musím odběhnout, abych na něco nezapomněl. On to byl na návštěvně, co jsem to snědl? Aha, on to byl na návštěvně a zaplnil si tu notebook a vezli si mu ho 80 kiláku. Mě to ani nepřekvapuje. Já ani nejsem překvapený. Nejsem překvapený. Ach jo. Omylem zapomněl, jo jo, já šla větra, dohledala jsem, co dělat za dveře a najednou na hánoťas, tak jsem mu volal, on že, no, už hodinu na dálnici. Mě to nepřekvapuje asi ani. To mně se nikdy nestane, já svoji elektroniku nikdy nezapomenu. Takže to je moje druhé já, jo. Že si to nechal trenky. Asi nechci vidět víc, hele. Asi nepotřebuji vidět víc. Takže si to užijte a mějte se, díky, že jste se stavili oba a zas někdy.
Já se tady hrát s plotama a klackama a jdeme nějak stavět, no. Já teďka budu na to asi fokusovaný. Takže spíš užívejte stavení a já se na to budu soustředit. Jsme jako v ledničce? No a? To ti tam tolik vadí, nebo? Tohle vypadá hrozně cool. To je jedno, že to se nebude dát chodit k tomu kelpu, to mi je teďka fuk. Jo, ten, o ten kelp mi nejde. Až tohle se rozbiju. Já jsem zase rozbil ten gramofon. Ruce. No. Tak dáme aspoň jiný skin.
Protože něco chci zkusit, jak tam budou vypadat ty lure planty. Kdyby to nemuselo vypadat úplně špatně. A tam hodím tohle. Chci z něco jiného. Tu rádio z toho, ale. Jo, to by šlo. Pardon, já jsem do toho praštil. Jo, ještě potřebuji kola. Tak, dobré, jdeme stavět dál. Tohle přeskinujem. Ještě važuji, jak to tady udělám. Škoda, že jsem, já tohle prostředek možná odpálím. A dám tady díru do středu. Možná není špatný nápad. Pak málo, tak to je zlý. To je zlý. Mám nějaké slyšiny. Skočíme pro další lure planty. Já teď nevím, jestli lure planty se dá nastříkat nebo nedaj. Tady nějaký vizuální bug dokonce. Hm.
Když tak posunu. Teď přemýšlím, jestli to nemám blbě. Mě to moc hřevalo do hlavy. Mě teď něco napadlo teďka. To kdybych tady dal. To netrefil. Průchod, no. Jo, tu to jde. Kde to jde? Jo. Tady se to bude rozcházet, tady pak bude plot a to bude ohraničený. Jo, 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 to bude vypadat dobře, to bude vypadat dobře. To se mi líbí. Dobru ohřát první, ať mi neklesá furt saneta, ať to nemusím řešit. Rovnou vyzbírám semínka, což stejně potřebuju. A máme jeden den do léta, takže asi to už necháme. To asi nechám. A půjdeme se nachystat dolů, no. Musíme jít dolů do těch kejvek a začít čistit ty ruiny. No, já se zbudám Pure Brilliance, já musím si dát opravovátka. A už nemám Pure Brilliance, ha. No, nebudu dá dělat. Jsem to chtěl. Pure Brilliance, mám tři opravovátka. Na Guardiana, nepotřebuji ten amulet. To víme. To jídlo. Tady to jídlo ještě nějakou dobu vydrží. Točím pro ty banány ještě, než uschnou. To je vlastně banán, led a tyčka. Jo, ledy jsem chtěl. A zabalit ty to jídlo, co tam mám. Hmm.
Myslím, že to byl všude jeden banán. Nevím, jestli to udělá to, co to má udělat, ale to zjistíme. Očividně udělalo. Výborně. Tohle je další dobré jídlo na sanety. Pokud má člověk dost banánů. Zmrzlej banán na tyčce. Semínka zadělávat nebudu, ale tohle jo. To jsem udělal teda dost blbě, ale to už je teď jedno. Tak tady máme nafarmené ovoce zeleninu, kterém budeme pokračovat na podzim. Konvičku nepotřebuji, klacky už taky ne. To bych klacky potřeboval, jak se seženu dole. Jílování mám, jídlo mám, sanety jídlo mám. Jo, to tam můžu to. No, pár bundle wrapů si vezmu. Vycraftěných. Tohle to podle mě rozkraftím. Jo, sekundu.